To nevím teda. To fakt nevím. Já jsem chtěl... No to nevím teda vůbec. No. Dobrý. To já taky nevím jako no. No. A jdem. Jdeme do Francie. Zlomíš se nechty. Já zložím. Bude to k bankovky, ne? Nebo ne? Karte... 4,60 asi. Ty vole. Ty vzalo prsty malem. Paper nějaký. Musíš si dáme drobný. Šáneš tam. Jo. Jsme tady. Vypadá hezky, ale jo, voní hezky. Madagaskarská nějaká obluda. Jo. Fůj, ještě jsou takhle zakonzervovaný, to je ne. Srdíčko? Ano. Taky jsem dostal nějaký srdíček. Je to pravo, nevím. Co se mi podařilo? Loving birds.
podívej se. Jedno mesky. Salto!